Ahoj, moje jméno je Honza Punčochář a ukážu vám recept podle mého gusta. Budou to tvarohové knedlíky z veky s jahodama. Suroviny si nemusíte psát, protože budou pod videem. Budeme na to potřebovat jahody, tvaroh, mouku, máslo, smetanu, skořici, moučkový cukr, sůl, veku, vejce a tvrdý tvaroh. Máme veku a vykrojíme jenom to bílý zevnitř. Tohle samozřejmě nebudeme vyhazovat, uděláme z toho strouhanku. Ještě tady dokrojím. Do pánve dáme máslo. A na kostičky nakrájenou veku. Veka je na másle do zlatova opečená. Vezmeme misku. Dáme veku na másle. Přidáme lžíci tvarohu. Moučkový cukr. Špetku z kořice. Sůl. A dva žloutky. Dáme dvě lžíce mouky a propracujeme v těsto. Těsto máme vypracované a už se nám vaří voda, kterou lehce osolíme. A uděláme kulaté knedlíčky. Budeme je vařit 12 minut. Knedlíky se nám vaří, jak jsem říkal, 12 minut a teď nakrájíme na malé kostičky jahody. Dáme moučkový cukr. Vidličkou lehce rozmáčkneme, aby to pustilo šťávu. A zalijeme 33% smetanou. Dáme vychladit do lednice. Knedlíčky jsou uvařené. A jedeme. Dáme máslo. Trošku moučkového cukru. Skořici. To já nikdy nešetřím, tu skořicí. To mám doopravdy hodně rád. A knedlíčky rovnou dáme do toho másla. Vyndáme si jahody z lednice. Dáme je do spod talíře. Dáme knedlíčky. Řádně zalijeme máslem. Tvrdý tvaroh, který jednoduše nadrobíme nahoru na ty knedlíčky. Ještě trochu cukrujeme nahoře ten tvaroh. Dáme decentní skořice. Ještě tam překrojíme pár čerstvých jahod. Tohle jsou tvarohové knedlíky s jahodama podle mého gusta. Tenhle recept a jiné najdete na Gusto Akademii.